Dobrý den. Vítáme vás u dalšího dílu našeho minisemináře Moderní technologie hrou. Pro dnešní díl jsme si připravili ukázku spínání relé pomocí Raspberry Pi. Stále platí, že Smart Data je softwarová firma a tedy naší specializací je primárně software. Současně ale platí naše heslo přinášíme vám řešení a nikoliv jen software. Proto i dnes požadavek na ovládání různých prvků automatizace vidíme komplexně, tedy včetně alespoň základního hardware, jehož zabudování dle našich doporučení zajistí specializovaná elektromontážní firma. Při popisu hardwareu bych rád začal tím, co již známe z předchozích dílů a vozili jsme na vláčku Raspberry Pi 4. Dále bych se přesunul k relé, které jsou dnes předmětem. Začnu od toho nejmenšího. Máme tady malé relé elektrosoučástku, máme tady jednopoziční relé na Dinlichtu, máme tady čínské relé, kde jsou 4 relátka. V tomto případě tady jsou 5V, což pro ukázku dnešní není úplně správně, protože Raspberry má výstupy 3,3V. My 3,3V máme objednané, takže brzo nám dorazí. A máme tady speciální head, který doporučujeme pro jednoduchou instalaci. Sám má držák na Dinlichtu a myslím, že s ním budete velmi spokojeni, je i cenově dostupný. Abychom nemluvili o relátkách jenom teoreticky, tak jsem nám udělal jednoduché zapojení, kdy jsem vlastně použil 3 drátky. Propojil jsem relé kartu s pinem minus, s pinem plus a vybral jsem datový pin GPIO 5, který jsem tady spojil, abych mohl pro ladění spínat, zapínat a nemusel jsem zasahovat do karty, tak mám tady jumper, který používám místo vypínače pro možnost ladění. Vytvořili jsme mini aplikaci v .NET Core 3.1, kdy máme tady tedy připraveno už i na ten velký board, nicméně v tuto chvíli můžeme zkusit relé 1, které sepnu a vidíme, že máme sepnuto. Ve chvíli, kdy zase na úrovni aplikace vypneme, máme teda vypnuto. Můžu ještě jednou zablikat při náhledu na kameru, spínám, vypínám, spínám, vypínám. Funguje velmi spolehlivě, velmi rychle. Máme tedy Raspberry Pi vloženo do sběrnice. V případě, že bychom chtěli využívat ještě nějaké volné piny, tak máme tady možnost rozšířit si kartu o vlastní piny. A opět pomocí naší testovací aplikace zkusíme spínání. Takže nyní nám sepnul port 1, můžu port 2, port 3, port 4, port 5, port 6, port 7, port 8. Můžeme vidět na obrazovce sepnuto a můžeme náhodně vypínat. Port 3, mám 1, 2 zapnutá, 3 vypnutá, další zapnuté. Můžu opět postupně vypínat. To znamená, takhle bude karta podle našeho programu, naší aplikace ovládat. Pro dnešek bych vám asi moc poděkoval za vaši pozornost, za váš čas strávení s námi. Více můžete najít ještě na www.smartdata.cz a budeme se těšit někde brzy příště. Děkujeme.